Sokolovna na Koterovské návsi, vystoupení dětských souborů a ručně vyrobené adventní zboží. Konal se tady už 7. ročník vánočního charitativního jarmarku. Výtěžek z prodeje pomůže těm, kdo neměli v životě tolik štěstí. Tyhle ty výrobky vyrábí klienti sdružení Ty a já v naší keramické dílně. Pak máme i šitý výrobky, to se spolu podílí, že to třeba vycpávají tevěrem, my to zašijeme pochopitelně, protože s jehlou oni neumí. Teďka budeme pořádat vánoční besídku, tak zrovna třeba výtěžek použijeme na nějaké občerstvení, dárky. Výrobky vyrábím já, manžel mi pomáhá některé drobné úkony a dělám už to přes 10 let. A výtěžek přispívám na Dobrého anděla. Vyrábí to lidé z krystalu, hlavně ženy, ale pomáhají i muži a snažíme se vyrábět tak, aby to bylo k něčemu. Dokonce i máme známou, která s náma dělá keramiku taky. Výtěžek půjde do krystalu. Je to taková přátelská adventní neděle pro občany, pro děti, pro rodiče. Dají se koupit cukroví, vánoční tématika, rukodělné věci a je to taková nálada nad blížící se Vánoce, které budou za pár dní. Charitativní jarmark začal pořádat druhý obvod města ze začátku s pomocí evropských dotací. Začali jsme pořádat v roce 2013 v rámci evropské dotace, kterou městský obvod Plzeň 2 získal. I po ukončení téhleté dotace pořádáme dál charitativní vánoční trh v Koterově, protože se těší velké oblibě mezi občany. Letos se do akce zapojili Svoboda zvířat, Diakonie Západ, Stacionář Človíček, Sdružení Ty a já a oblastní Charita Rokycany. Z Koterova Miroslav Sedláček, Plzeň TV.